Tak klidně začni teda tím, jak dlouho Kamela znáš a odkud ty se vzpomeneš. Tak já jsem se, nebo neznám Kamela relativně dlouho, seznámili jsme se na cestě na Českou námořní rally, což je jachtařský závod, kterou jsme shodou okolností vyhráli. A ač toto přátelství není dlouhé, tak o to je intenzivnější, protože každý, kdo má něco společného s jachtingem, tak ví, že přátelství není měřeno časovým úsekem, ale intenzitou. A to, co se zažívá na moři, jednoznačně lidi vždycky prověřuje a je to hluboké a dokáže to lidi zblížit tak, že to nenahradí desetiletí ani celý život. Co se týče Kamela, já jsem osobně sám za sebe přesvědčený absolutně o tom, že je to velice morálně čestný člověk. Mohl bych říct mnoho důvodů, proč si tohleto myslím. Dám zase příklad z jachtingu. Zažili jsme spolu na Rolex Middle Sea Race, což je druhý nejtěžší závod v Evropě. 7-metrové vlny a vítr o síle přes 60 uzlů. Každý, kdo jenom trošičku ví, co to znamená, tak pochopí, že to je věc, kde nic neodiskujete, nevymyslíte, neošidíte. Za mě samotného je jednoznačný, že Kamil je čestný člověk a absolutně mu věřím. Hele, a když mluvíš o tom moře, tak tam je to spíš jakoby o odvaze. Máš ještě třeba nějaký příklad, co jste spolu někde zažili? No to jsi třeba za někoho postavil, nebo víš, jako z čeho bys řekl, že to je jako opravdu... To odvaze. To je takovýhle exponovaný chvíle na té lodi člověka prověřejí po všech stránkách. To není jenom o odvaze, to je, bych řekl, i o morálu. Ty příběhy, co se odehrávají na lodi, jsou ve valné části ne o odvaze, ale o morálu, o tom, jak člověk morálně silný, jak to zvládá a dokáže se s těma věcmi poprat. Samozřejmě, tak jak ho znám a jak jsem ho zažil v mnoha případech, tak je to jednoznačný. Jo. To není jenom o té lodi, ale jako, já si ho vážím i za spoustu jiných věcí. Třeba z mýho hlediska ho hrozně obdivuju za to, kolik umí jazyků, protože já samozřejmě jsem typ člověka, který neumí ani česky, natož pak nějakým cizím jazykem pořádně. A nepochybně nejenom, že jako umí ty jazyky, ale celkově je chytrý, má to hlavně srovnaný a ty mu sám za sebe věříš? Určitě. Já mu věřím. Super. Chceš mu něco vzkázat? Kamile, jako jsme s tebou a strašně na to myslím všichni. Těšíme se, až budeš brzy s náma a mezi náma.